My sice nevím, kdy budeme tenhle díl vysílat, ale každopádně točíme ho v den, kdy je prvních několik hodin ve funkci nová paní ředitelka. Tak dnes sedí. Čeho paní ředitelka, odkud je, kdo je? Tak to nám vlastně poví ona sama. Takže poprvé tady máme, už jsme tady pár ředitelů měli, ale žádnýho takhle čerstvého. Takhle čerstvou ředitelku, paní Petra Jánová. Jáhnová, ne? Jsme říkali? Jáhnová. Mm -hmm. Paní Petra Jáhnová, tak dobrý den. Dobrý den. Čau, ředitelka. Jsem ředitelkou Třebechovického muzea Betlému, Třebechovicích potorebem. A jsou Třebechovice jenom město Betlému, nebo Ne. Já myslím si, že poslední roky určitě. Tím, že tam v 80. letech vzniklo muzeum specializující se na betlémy, tak se tam ta tradice začala jakoby prosazovat a těch betlémů tam je spousty, nejenom ve sbírkách, ale určitě i v rodinách. Dneska, když se vás zeptám, kde je Petra Jahnová, tak mi řeknete, že je ředitelka. Když bych se vás na to zeptal v pátek, mm -hmm. tak co mi odpovíte? Tak v té době ještě zastupující ředitelka a vedoucí Třebechovického muzea. Mm -hmm. No a mimo to, jaký jste člověk, jaký máte zájmy, kdo vlastně jste? A, tak to je docela složitá otázka. No, a teď to začne, no já jsem důchodce, někdo říká vždycky, já jsem už důchodce. Ne, tak to já určitě jsem aktivní pracující. No to jsme poznali. A nejenom, nejenom, v muzeu, ale určitě se tomu betlémářství věnují i jakoby na celorepublikové úrovni. Jsem v předsednictvu Združení přátel Betlému, takže ty Betlémy mě teď provází jak tím pracovním, tak i tím soukromým životem. Ale jinak samozřejmě jsem taky matka. Mám dvě děti, dvě dospělé děti, takže určitě i ten soukromý život a zároveň teda i jsem studentem Univerzity hradec Králové. Kde jste se narodila? Narodila jsem se přímo v Třebechovicích. Takže jste rodila tře Třebechovičačka? Třebechovačka, Třebechovičačka. Třeba, třeba no jak se to říká? No u nás bychom asi řekli Třebechovačka. Ale... Třebechovačka. No. no a když byste měla někoho, kdo v těch Třebechovicích ještě nebyl, pozvat do Třebechovic, tak na co byste ho pozvala? Teď, a teď nemyslím Betlem. A, tak už tom názvu je napsáno Třebechovice pod Orebem, takže určitě tam máme významné, významné místo. Je to teda takový kopeček, není to zase tak obrovské, jak to u nás hledají. Nestačí kopečky. kopečky. Vede tam 75 schodů, takže si myslím, že to určitě stačí na výstup. A je to vlastně místo, které je spojeno s husictvím, se vznikem Orebitu, jedno vlastně z těch združení, které provázelo tu historii, jak byly tábory té Orebité a Pražané, takže jedno z těch združení. A vy sama, který místo máte nejradši v Třebechovicích? Tak samozřejmě nejradši to má člověk asi doma, takže rodný dům. Je to dům vlastně i mého otce, moje babičky a dědy, takže ten dům jsem vlastně převzala a nějakým způsobem jsme ho s manželem rekonstruovali, takže to je určitě mé oblíbené místo. Hezký. Takže vlastně celý život žijete v jednom domě? Ne, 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 mezi tím pár stěhování bylo od rodičů k manželovi do bytu a potom teda do toho domečku. Takže to je jaký návrat teď tam v tom domě? Dalo by se to tak říct. A je kromě toho domu ještě další místo v těch Třebechovicích, kam se fakt chodíte uklidnit? Tak Třebechovice jsou obklopeny krásnými lesy. Ano. Takže opravdu je tam spousta cyklistických tras, je tam spousta turistických tras, takže určitě pro mě ten les je takovým nejlepším místem na uklidnění, na relaxaci, na sportování. Co jste vystudovala? Uh, paradoxně tedy jsem vystudovala střední průmyslovou školu chemickou v Pardobicích. Uh -huh. A po absolvování školy jsem rok pracovala jako laborantka. No, pak nám laborator zavřeli. Takže Jak se... to? Vlastně převzala jí moravská firma, takže no, byla to soukromá laboratoř, takže přišla na Moravu a sice nám nabídli tam dojíždění, ale to by asi nikdo nechtěl dojíždět tak daleko. Takže jsem hledala, kde bych se uplatnila a protože jsem už předtím jako student, brigádník chodila do muzea, kde vlastně pracoval můj otec, jako dokumentátor, fotograf a správce sbírek, takže jsem si řekla, že na chviličku půjdu do muzea a pak se zase vrátím k té profesi chemika. No ale to už se nikdy nestalo. V muzeu jsem vlastně od roku 99. Takže jste tam čtvrt století, takže jste tam zašla velmi brzo, bylo vám asi deset let a čtvrt století jste s tím muzeem zpětá a tady tam dělal jakou funkci? Uh, tam dělal fotografa, dokumentátora a správce sbírek. On mimo to, že vlastně pracoval normálně ve firmě, tak si našel ještě druhou práci, protože byl vášnivým fotografem. Všaký polokodníček. tak polokodníček. A zároveň měl hrozně rád staré, fotografie, třeba chovic a tu historii, takže začal no, takový vedlejšák chodit do muzea a pak se to vlastně překlopilo v jeho hlavní pracovní poměr. Pak tam stáhnul i mě. No a takže na to měl ten otec vliv, na to, že tam dneska jste a teď tomu říká, co když to přebíráte, to muzeum, je, je názivu teďka ještě? Přijel? Jo, jo, určitě, on pak vlastně ještě se začal zabývat restaurováním, takže restauroval betlémy, specializoval se jak jinak než na mechanické betlémy, to se u nás v nabízí, <laughs> takže potom vlastně přešel už jakoby na volnou nohu a teď už je důchodce. Takže v důchodu, ale stále ještě občas opravuje nějaké betlémy. Takže bude vám k bude aktivní s váma tam? Uh, tak oni se teď pustili uh, také do rekonstrukce domečku, <laughs> takže, takže teď se věnuje za zabije dost To jim zabere čas. hodně času, takže teď se věnuje tomuhle, ale určitě, když potřebují nějakou radu na něco se zeptat, tak rád pomůže. Kolik navštíví betlém lidí ročně? Tak průměrně, průměrně k nám přijde kolem 30 tisíc návštěvníků. Už se vracíme i k těm předcovidovým číslům. takže takhle... Před covidem to bylo tedy. Bylo to kolem těch 30, teď máme třeba 26, 27, každý rok to jakoby přibývá. A co, co je za vás takový společný moment všech těch účastníků, nebo většiny všech, určitě ne, kteří přijdou, co, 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 co je vždycky nejvíc zaujme. Je nějaký konkrétní betlém, který zaujíme ze všeho nejvíc? Určitě. My se totiž snažíme, když ten návštěvník k nám přijde, tak se v prohlédne expozici, která je věnovaná betlémářství. Různě tam představujeme jednotlivé betlémářské oblasti nebo světové betlémy. Potom už se tak jako ponoří do toho příběhu vzniku Třebechovického proboštova betlému. No a na konci to už je takový ten wow efekt, kdy prostě vidí ten obrovský pohyblivý proboštův betlém, poslechne si k tomu povídání. A potom ho spustíme. Takže to je určitě takový jakoby, vrcholem té jeho návštěvy. No a co, co pro vás teď, jako pro novou ředitelku, je největší úkol z vašeho pohledu? E, největší úkol? Tak já si myslím, že za ty roky, co už v muzeu působím, tak jsme si tak jakoby vytyčili nějaké ty cíle, kudy se budeme ubírat. A v tom bych vlastně chtěla pokračovat. Jednak to muzeum představit i zahraničním návštěvníkům, dostat ho trošku více do světa a zároveň bych hrozně ráda, aby třeba chováci věděli, že tam mají to muzeum, do kterého si můžou chodit na, na prohlídky, na různé akce, abychom byli i těm místním občanům jakoby v s nima a nabízeli jim různé služby, nabídky a aby to vlastně fungovalo. No ale pod tím třebechovickým betlémem uh, je, je tuším, že i část té kultury je všechno spadá pod Tak sice je to, je to trošičku zavádějící, je to Třebechovické muzeum Betlému, ale kromě toho, že se staráme o muzeum, tak ještě součástí je středisko kultury, pak máme informační centrum, máme tam i obchůdek se suvenýry a se spoustou Betlému, papírových, dřevěných a tak dále. A zároveň také vlastně u nás sídlí redakce Třebechovického zpravodaje Halo. Takže tohle všechno. A to všechno je teď teda, teda pod ano, váma. Ano, přesně tak. <laughs> Protože my, že když jsme tam točili tam na tak se to řešilo, s, to, to nebylo, to jsme neřešili s váma. Jo, to, to tam, tam, byl nějaký pracovník na to, nebo ještě byla? Hmm. byla... kolegyně asi. Byla kolegyně. No hmm. a je něco z toho třeba, k čemu máte ze všech těch aktivit blíž? Tak určitě k tomu muzeu. K tomu, tomu muzeu. No. už provází jste... dlouho, takže určitě to muzeum, ty, ty sbírky, prezentace, výstavy. Ale vlastně budete i rozhodovat o tom kulturním životě v tom městě. Určitě. Je to odpovědnost velká. Uh, tak samozřejmě, máme tam spoustu akcí, které jsou tradiční, uh, dělají se spousty let, například přehlídka divadelních, uh, divadelního. Uh, divadelní přehlídky, sympozion a spousta akcí, to se týče kateřinského Jan Marku Betlémské trhy, takže to jsou akce, které opravdu už jsou mnoha leté, takže v nich určitě budeme pokračovat a samozřejmě se nabízejí i nějaké novinky. No a, ale třeba když různé různý tyhle besedy, talk show nebo koncerty nebo divadla, tak vlastně vy jste ten arbiter toho, co si tam pozvete. Je to tak. Vy rozhodujete o tom, nebo podle jakého klíče třeba vy, vybíráte, kterýho interpreta, který, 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 divadlo. Je to i podle toho, co se líbí vám, nebo dokážete odhadnout, co, protože vy máte obrovskou výhodu, že, že, že z toho města pocházíte, že znáte asi mentalitu těch lidí. Mm -hmm. Každý město, že nemá stejnou mentalitu ty města, ty lidi tam jako za 30 kilometrů dál v Jaroměři třeba, tak dokážete odhadnout, co se tam třeba líbí? Tak my jsme teďka začali hodně zvát profesionální soubory, jak se říká umělce z Prahy, <laughs> takže to se hodně osvědčilo. a myslím si, že v tom určitě budeme i dál pokračovat. Čeká nás teď na podzim několik divadelních představení a ty jsou teda opravdu brzo vyprodané. Tak to je moc dobře, protože to je fakt, si myslím, že je fajn to, že, že ty lidi za, tu, za tou kulturou chodí. Tak jdeme dál. Pojďme se vrátit, co pro vás osobně je Betlem? jako teď nemyslím to muzum, ale ta vlastně ten produkt, ten, ta filozofie, já tomu říkám, ten Betlem, co to pro vás znamená? A, tak a, sice když se řekne Betlem, tak si každý představí Vánoce, je to s tím hodně spojené, ale já v tom vidím i hodně tu rodinu. To narození toho miminka, to, že mu všichni nesou ty dárky, jsou na sebe tak jako hodní, <těk> takže má to takové to kouzlo kouzlo těch Vánoc a nejenom tedy na, na, to období adventu, ale i po celý rok u nás můžete vlastně vidět ty betlémy a ponořit se do toho příběhu. A vy si vzpomenete, když sama jste viděla svůj první betlém? To si asi nespomenu. <laughs> My jsme doma úplně jako betlémy nestavili, je to víceméně pak spojeno až s tím, kdy taťka začal působit v Třebechovicích muzeu, tak přinesl domů papírový betlem, byl to papírový betlem z klatov a vím, že jsme ho vystřihovali a postavili jsme si ho doma, takže první betlem byl takhle papírový, ale pak už se vrhnul na řezbařinu, takže už začalo přibývat spíš dřevěných figurek a, a potom ještě postavil vlastně mechanický betlem třebechovický. Takže... Jakou jako repliku? No, no, v tom Třebechovickém probuštově Betlému je třeba zajímavé, že tam je zachyceno spousta řemesel, spousta řemesel, které byly v Třebechovicích, ale nejsou tam koželuzy, kterých tam bylo opravdu hodně a nejsou tam ševci. Takže tyhle ty, pardon, <laughs> nejsou, tam, nejsou tam koželuzy a nejsou tam, No, ševci. Ne, ševci, ne. Mm, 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 hrnčíři. si myslel, že jste to špatně řeklá. ne, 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 ne. Všakla se to dobře, hrnčíři. Hrnčíři. Takže v Třebechovickém Betlemu nejsou právě koželuzy, kteří byli hodně zastoupeny v Třebechovicích a nejsou tam hrnčíři. Mm -hmm. Takže teďka vlastně vytvořil Betlem, který je inspirovaný tím Třebechovickým, je tam i radnice a domy z Třebechovic a tyhle ty dvě řemesla tam právě také dal. To hezky. No, tak doma máte betlem? Teď už? Jo, určitě doma mám spoustu betlevů. Takže si práci doma. Uh, tak. Je to tak, u toho počtu návštěvníků, že tím, že, jak správně říkáte, betlem rovná se Vánoce, tak chodějí hodně lidí o těch Vánocích se kochat. A nebo naopak chodí v měsících, jako je léto, daleko od Vánoc, aby si to připomněli, nasáli tu atmosféru. Dá se to tak jako říct, jak to je? Mm -hmm. Tak my máme určitě dvě sezóny. Jedna je ta hlavní, ta vánoční, to je opravdu spousty návštěvníků a jdou tam cíleně za těmi Betlémy ale máme otevřeno celoročně, ano. takže druhá sezona nás potom čeká vlastně teď v tom vlastně. období o prázdninách, kdy tam jezdí hlavně rodiny s dětmi a my se snažíme, kromě toho, že tedy mohou vidět ten v Betlém a další výstavy Betlému, tak aby je tam zaujalo i něco jiného, aby to už nebyly ty Betlémy, ale snažíme se představit i třeba historii města, kdy jsme měli třeba výstavu o Rebité 600 let, uh -huh. potom jsme tam měli takové ty věci, vyloženě dětské, takže výstavu igráčků nebo staré hračky a teď v současnosti u nás probíhá výstava obřích deskových her a optických klamů, takže zase určeno pro děti. Doplňujeme to ještě různými dílničkami a chystám tak, abyste to mohli vyzkoušet různě a chystáme vlastně i lůdková představení přes prázdniny. A otevřenou máte, teď kdybych chtěl vyrazit, pozbírám, teď kdybych chtěl vyrazit, pozbírám děti, mm -hmm. Nějaký si najdu a vyrazím za váma, tak je to celý, celý týden máte? Máme kromě pondělí. Pondělí, pondělí je, je tradičně zavřeno. I o sezóně. Pokud o Vánocích máme i pondělky otevřeny a pokud třeba na to pondělí připadá svátek, ať už to jsou velikonoce, ty připadají po každé, ale nějaký jiný, tak to máme otevřeno. A máme otevřeno od 9 do 16.30. Každý den? Každý den. Aby si to člověk z těch klidů projít, mm -hmm. Tak to je tak na, na jak dlouho? Je to? je to tak hodinka, hodinka a půl, někdy i dvě. Uhum. Teď tím, že tam jsou ty hry, tak tam určitě se tak to stráví to spousta času, než se dohrajou šachy dáma, člověče, tak to trvá. <laughs> Dobře, no a je nějaký kousek v tom muzeu Betlému, vášemu srdci nejbližší z těch, z těch Betlémů je nějaký, který opravdu vy máte nejraději? Tak určitě je to pro Betlem. To si myslím, že si získá srdce nejenom moje, ale spousty návštěvníků i spousty mých kolegů. <kým> a, opravdu, když jsme třeba měli ten Betlem, no, předělávalo se muzeum, měli, když jsme zavřeno pro návštěvníky, a, tak jsme ho přestěhovali asi o kilometr do náhradních prostor a musela jsem tam chodit ho kontrolovat, kontrolovat sbírky, tak to bylo vždycky takové, jako že zase jsme se po nějaké době viděli. <kým> já třeba, když fakt si někde sednu a koukám, či mi už jako dítě první betlem byl papírový, který přines taťka, a pak, pak tady nedaleko rodák tátovi, ten betlem vyrobil jeden dřevěný krásný. A že já u toho betlému vydržím hrozně dlouho. Já sedím a teď koukám na každou tu figuru a přemýšlím o jejím osudu, kdo to je, proč tam je, kde byl. Jo, že u toho vydržím hrozně dlouho, u těch Betlémů. Jakože to je tím, jak je to víc postav. Teď každá má nějakou rekvizitu. Jo, já u toho vydržím hrozně dlouho se na to dívat. Je to pravda, no. Určitě i u těch velkých Betlémů tam se v tom skrývá i spousta příběhů, v tom proboštově Betlému je těch příběhů opravdu spousty a tím, že je pohyblivý, tak člověk si chviličku musí počkat na ty figurky, než přijdou, než se je prohlédne. Ale takhle úžasné Betlémy, kde mají spoustu figur, tak vznikaly i na ústecko orlicku, kde se vlastně malují ty Betlémy. A tam je úplně normální mít 400-500 figurek v tom Betlému, takže si myslím, že tam je to taky na no to dlouhé na koukání. Je na týden, a ještě tam se, se k tomu vlastně v těch Betlémech se tvoří takové jednotlivé scény, takže já když ty Betlémy stavím, tak tohle to mě opravdu hodně baví, že vlastně dávám ty figurky k sobě, jeden kouká na druhého, tam nějaký nezbedný kluk leze na strom a pod stromem mu tam někdo hrozí prstem no jasný, dělá na něj. ty ty ty. Takže, takže vy je stavíte? Ano, ano, stavím i ty Betlémy, dělám výstavy. A tohle to si opravdu užívám. Protože tak obrovský kreativní práce, vy si hrajete s tím obrazem, jak vlastně ho budou ty lidi poměrně dlouhou dobu vnímat. Když ho tam dáte, hmm. ten Betlem, tak jak dlouho tam je v té expozici? Když si A... takhle sestavíte vy svůj. Jo, tak my tam právě máme expozici betlému, která je vždycky na celý rok. Takže ty betlémy tam pak jsou takhle vystavené, ale ještě pak máme v prvním patře vlastně prostory, kde máme vždycky vánoční výstavu betlému. Je to taková ta tradiční, která začíná před adventem a končí vlastně na hromnice, když se betlémy uklízely na hromnice. Takže i tohodle my se držíme a je to výstava, která bývá třeba doplněná různými zvyky, nebo vystavujeme i betlémy, které nejsou tak tradiční. Třeba jeden rok jsme měli betlémy perníkové. Nebo, takže to tam nádherně vonilo perníčka, má to tam opravdu návštěvníci. To bylo No, někteří si to tak vyložili. <laughs> no, <laughs> takže my jsme tam měli to, tak to, jako... Oni <laughs> vidím, jak jdu tím na betlem, pojď ukáži ti betlem, ty frajer bez hlavy, druhý král bez hlavy, <laughs> Tohle to jsme se většinou snažili mít třeba za sklem nebo tak, ale měli jsme tam vystavené i perníčky a občas v tom perníčku byly nějaký zoubky takhle obtisknutý, že se hmm. snažili ochutnat. No. <laughs> a to jsem tam nebyl. Asi ne. No, ale vy jste říkala, že jste bakalářka. Ne, nechybí vám to, co jste studovala? Neříkáte si, že jsem u toho nezůstala? No, tak chemie mi nechybí teda. No. <laughs> tak proč jste ji studovala? Tak mě to v té době přišlo jako dobrý nápad. Já jsem hodně se zajímala o ty přírodní vědy, takže jsem měla cíl buď to být veterinářkou nebo chemičkou. Hmm, to to zvrhlo teda úplně kam jinam. Dneska si stavíte a s láskou, ne? Určitě. No dobře, takže to je první věc, jestli vám nechybí to, co jste vlastně původně studovala. A druhá věc je, jste ale říkala, že dál budete studovat? Uh, ano, ještě si vlastně dodělávám školu, ještě studuji magistra, tak doufám. A, že... a obor? Uh, historie a No tak jako je fajn, že máte jako zkušenost přímo? To se určitě hodí. Samozřejmě jako dálkař už to jde hůř do hlavy, ale zase tam jsou ty zkušenosti, které ty prezenční studenti nemají. Ne, a ty jsou důležitý. Já, já, vím, že samozřejmě se o tom bavíme téměř při každém díle papíry důležitý, ale ty zkušenosti hrajou jako v tom životě větší roli. No a rodin máte děti? Mám. Mám dceru a syna. Takže fakt děti? To jste vyrobili dobře s manželem? A tak. kolik je? No, tak dceři už bude 22 a synovi 19. To vám nemůže nikdo věřit, ale... ale jo. <laughs> takže máte už takto, taky studujou? No, dcera se teď rozhodla, že bude nabírat zkušenosti v zámoří, takže dělá operku. A syn ještě dostudovává, ten se teď chystá do čtvrtého ročníku. A co studuje? No, podobný obor jako vy? E, ne, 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 tam to, je to spíš jde uh, ve šlépě svého dědečka z manželové strany. Uh, studuje elektroprůmyslovku mm. v Dobrušce. Mm -hmm, takže technicky spíš zaměření. Mm -hmm. No a muzeum je města, kraje... Uh, muzeum je spadá vlastně pod město, pod město zřizovatele. Takže je město. zřizovatelem je město, hmm. a majitelem je město. Ano, ano, my jsme příspěvkovali. A to. Ano, jsme přesně tak, to, uh, ano. To je, je to hodný? No, tak ty to nemůžete říct. Určitě. <laughs> je to hodný, že. No, tak určitě. Ne? Tak byl hrozně milej. Vlastně jo, milý. Milý a máte. Dobře, no a no, je třeba teď, co je za vás akce, na kterou se fakt těšíte letos kulturní? Tak. Uh... Kulturní akce je pro nás taková vždycky nejstěženější, což jsou betlemské trhy. Je to druhá adventní sobota a je to opravdu velká akce, jak co se týče kultury, tak i návštěvnosti našeho muzea. Vlastně celý den probíhá na náměstí program vystupují jak vlastně dětičky z Řebechovic, tak i právě různí umělci, včetně nějaké top hvězdy, která tam zaspívá na, u nás na podiu. A už pódium. se letos top hvězda? No pývací. ví, ale já nevím, jestli to ještě už můžu prozradit, on to ještě nikdo neví. To, tohle teď poběží za měsíc, to už budou vědět? Dobře, no ještě bych si to do nechala. Dobře. No a, a v loni kdo byl top hvězda? A loni jsme měli... No... Teď vlastně ani nevím. <laughs> Určitě jsme tam měli Ilonu Čákovou, Báru Basikovou, měli jsme tam Hloška, měli jsme. Heidi, Janku, ono už to je opravdu asi deset let ta tradice. To je, Takže se stává, teď... že to je hodný Bobík. Je... <laughs> Takže se mi stává, že už přesně nevím, který rok byla která který hvězda. To, který důležitý, že ta, kdyby udělali nějakou velkou studu tak se to pamatujete, tak to je jo, lepší varianta, no, no. variant, že neudělali to. Protože já mám Třebechovice spojený s tím, že měla jako host před Dáda patrasová a ta si to rozmyslela na... na, na, na... Na Černém mostě. Takže jsme na poslední chvíli tam jeli jiný herec, to byl Vostura. To jsem v životě nezažil, tohle. A to bylo, to si myslím, že bylo určitě u vás třebechovic. Bylo to u nás v <laughs> ta Historka tam koluje. <laughs> to bylo. bylo. Tam, hmm. Jsem nikdy nezažil. Hmm. Tak jedeme dál. No, to znamená, teď je zásadní asi, je, je něco... Na to je těžký se ptát, jo, ale je, je třeba něco, teď je to hrozně čerstvý, ale bojíte se uh, třeba, je, je věc, který se bojíte jako z pozice té ředitelky? Je něco, i když vy jste ten Betlem, nebo respektive to muzeum teď vedle, do teďka jste byla zastupující, hmm, hmm. takže už nějakou zkušenosti máte, ale je něco, co si říkáte opravdu upřímně, z tohohle mám trošku strach zvládnout. Tohle je tam něco takového nebo, nebo, nebo ne. Nebo naopak máte v sobě to zdravé sebevědomí, jak, jak to máte nastavený jako, jako manažer? A, tak a, určitě asi nějaké věci jsou, s má člověk strach nebo spíš respekt. A, jsou to samozřejmě legislativní, záležitosti, administrativní. A, takže tohle jsou asi věci, které si člověk musí hlídat a musí na to dávat pozor, ale jinak si myslím, že asi úplně. Neberu to jako, že bych z toho měla mít strach, spíš to beru jako výzvu. No a ti předchůdci, vlastně jste ten člověk, který se i radí s těmi předchůdci, jak to tam dělali, protože teď je určitě nahrazujete paní paní Renatu Pazderovou. Pani Pazderovou a před ní byl kdo ještě? Před ní byla vlastně taky paní ředitelka Silvie Dušková uh -huh. a ona v současné době vlastně předsedkyní Združení Přátel Betlému, takže neustále jsme v kontaktu. Uh -huh. Ona je dokonce teď i druhou víceprezidentkou světových betlémářů uh -huh. v FEPR. Takže... Uh -huh. no, tak to je <laughs> vogo. A ta je od... taky ze Střebechovic? Uh, ne, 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 ta není Střebechovic, ta teď momentálně uh, žije v, ve Starých Nechanicích. Mm -hmm. Ale samozřejmě jsme pořád v kontaktu. My se to v betlémářství snažíme hodně prosazovat i v zahraničí. Máme velice dobré vztahy právě s italskými betlémáři, se švýcarskými, s rakouskými a jednou za čtyři roky se vlastně pořádá mezinárodní konference betlémářská, takže se ji snažíme zúčastňovat. Například loni byla ve Španělsku v Sevile mm -hmm. a snažíme se tam i prezentovat ty české betlémy. Takže jsme tam právě dohodli, že v letos v říjnu k nám přijedou kolegové, celý autobus z betlémářů ze Švýcarska. Uh, takže to jsme tam takhle domluvili. A co na konferenci Betlému? Uh, Betlemy, <laughs> ale i normálně lidské <laughs> <vždycké> věci. <laughs> ne, a jako tak, nějaký ono... produkční, organizační nebo nebo vyměníme tuhle figurku, nebo co se fakt řešíme? To, to jsou takové jakoby prezentace, jezdí se po těch betlémech, protože my u nás známe ty betlémy, které jsou opravdu hodně různorodé mm -hmm. a je to taková jakoby, uh, lidová práce. My si ty betlémy sami tvoříme, vyřezáváme, malujeme je, uh, z různé keramiky se tvoří a tak dále, ale to takhle nemají všichni. Řekla bych, je že na je jich teď, od, od nás, třeba právě ta Itálie, Rakousko, oni si tam ty figurky koupí ty figurky si sami vlastně nevytvoří, koupí si je, ale oni hrozně moc dají energii a svůj tvůrčí talent do toho vytvořit to prostředí. Slažovat, to je. Takže oni vlastně udělají jak úplný model, vypadá to jako u nás se stavějí vláčky, tak oni mají třeba tu svatou rodinu v jeskyni, kde jsou hory, různý potůčky jim tam tečou a tak dále. Viděla jsem i, jak sněží v Betlémech. <laughs> Děkci, Takže oni to betlém. mají, no, no, bylo to nějaké mídlo, jako by, že tam sněžilo občas. A, a oni to mají opravdu precizně, tam jsou i školy, třeba v Innsbrucku je betlémářská škola, tak jako my chodíme pro různé přírodniny a stavíme betlémy z těch přírodních větviček, šíšek, mechu a tak dále, tak oni tam chodí takový hobby marketu, dá se říct. <laughs> a tam si nakoupí uh, sádru, nějakou zdící, Maltu, ze kterých vlastně vytvářejí ty, ty jednotlivé chaloupky. Všechno se to vlastně z polystyrénu tvoří a mají to úplně do detailu. Pak existují samozřejmě jednak internetové obchody anebo se pořádají burzy, kde si vlastně koupíte lot, slepičku, košíček, plůtek, okýnka, nějakou, nějakou střešní krytinu. Takže tohle to všechno oni si nakoupí a z toho potom tvoříte betlémy. No je to ale takový fenomen, že jo, ty betlémy. Pro no. někoho, kdo v tom žije celý život třeba. No a tak, takže ten, to setkání, ten kongres je teda hlavně o té prezentaci. Určitě, a, a o tom čem setkávání. Jsme, no. Pardon. A v čem my jsme teda jako originál v tom, že si je vytváříme sami, mm -hmm. sami vyrábíme, vyřezáváme, malujeme? Určitě, určitě. Tím, že jsem vlastně říkala, že součástí uh, toho kongresu je i, že se pořádají výlety na, do různých muzeí, tak vím, když jsem poprvé přijela, myslím, že to bylo do Itálie a teď jsme tam jezdili těma autobusama uh, po těch výstavních prostorách, tak první, co bylo jako wow, ježiš, je úžasný, oni to mají do detailu, opravdu propracovaný, ale po dvou, třech dnech už si říkáte, no je to jako dokonalý a ale už začínám hledat tu nedokonalost, už začínám hledat nějakou, nějakou nianci, nějaký betlem, který je třeba vyřezaný úplně nedokonale. A tohle to si myslím, že se nachází u nás, že opravdu že u nás, je ta velká, tak, u nás je ta velká různorodost a opravdu každý to vidí trošičku jinak. Takže napadá mě, máme třeba ve sbírkách v Betlem, který vytvořila paní, který byla asi 80 let a vytvořila ho z kamínku. Poskládala kamínky, ale prostě v tom viděla tu to Marii, Josefa i vlastně sebe, jak se dívá na tu svatou rodinu. A tohle to si myslím, že se v zahraničí úplně nenajde, že oni tam opravdu jdou do těch detailů, aby to bylo všechno dokonalý. A při tom nedokonalosti je ta krása. Když tam v tom hobby marketu nekoupí jako šest různých kost, že? To pak může se opravdu stát, že ty betlemy můžou být stejný, asi jinak přeskládaný, Jsou si hodně ale podobný. stejný figury. Mm -hmm. Je to tak, nebo to si Jo, jiný? jo, jo. Je, to, je, je, si to jakoby hodně podobný. Oni se samozřejmě snaží nějakou originalitu uh, do toho uspořádat uh, a my jsme tady zvyklí, my hlavně to narození Ježíška, pak ještě tři královou verzi, kdy teda přichází ten orientální průvod s mudrcema, ale oni tam mají těch scén z té Bible mnohem víc. Například? tak hodně tam jsou i jakoby pašijové betlémy, což jsou ty, které se staví o velikonocích, což je teda konec života toho Ježíše Krista. U nás jsou teda také, stavili se hodně v ústí nad Orlicí a vlastně pro boštů Betlém má v sobě taky tyto pašijové scény a tam je mají vlastně v tom zahraničí taky hodně. No a pojďme na poslední věc. Jak byste pozvala ty diváky, teď pojďme do kamer, a ta menší, jak svítí červeně, tak ta je vaše vyloženě, to je jako polodetail takový Aha. váš. Tak pozveme od nový čerství paní ředitelky, pozveme návštěvníky do muzea Betlému. Tak já vás samozřejmě ozvu. Tak na akci, jo, na akci, dobře? Přijde prostě. Akce. Milí diváci, zvu vás do našeho Třebechovického muzea Betlému a nejenom za Betlémy, nejenom za krásným proboštovým Betlémem, ale i na další výstavy, například výstava obří deskové hry a optické klamy, kterou teď pořádáme během prázdnin, takže děti si mohou pohrát a vy se můžete v klidu podívat na proboštou Betlém. Čerstvá Čerstvá nová paní ředitelka, která ale už čtvrt století Betlemem prochází paní Petra Jahnová.